poslední době docela dost času trávím v kuchyni. Nejde tím, že by mi Maki nevařila, ale jak už Maki chodí do práce, tak většinu času vařím já. A tak jsem si říkal, proč si neskusit dneska uvařit i něco v nějaký hře. Dneska tady máme lidi hru, která se jmenuje Tiny Cook. Ale ta hra je o tom, že máme takovýhle malinkatýho kuchaříčka. A my vlastně v podstatě budeme dneska dělat nějaký jídla a budeme se snažit vždycky nakrmit nějakýho zákazníka, který ho máme takhle nad sebou. Ale hra vypadá úplně totálně roztomile a luxusně. Mně se to strašně líbí. Jsem lidi mega moc zvědavý, jaký pokrmy tady dneska budeme moci vařit, protože ty krásy zatím tak jako koukám, tak tady máme jenom takovýhle rajčata. Ježišmaná, vážně to můžeme takhle prostě tahat za sebou ty kámo, jak kdybychom byli jako Ratatouille. To je šílený, ty krásy. Hele, pokud se vám bude video líbit, dejte samozřejmě like jako vždycky. Pojďte si ještě tak dolů do popisku videjka na merch. Ještě tak mi napište do komentářů, jestli byste chtěli zajistit té hry třeba prostě nějaký pokračování, nebo jestli se vám taky líbí, jak je to úplně totálně roztomilý. Tak či tak, já teďko tohoto rajče vezmu tady na tohleto a já to teda krásně jak rozkrájím úplně na kousky, na plátky, pardon. No a teďko to dáme tady do tohohle nějakýho mixéru, já jsem si nemohl vzpomenout na slovo, úplně jak demen, co si připadal. No a samozřejmě to musíme udělat i jakoby s druhou, proč jsem chtěl říct, že bramborou? S druhým rajčetem jsem to udělal, no nicméně, my tam teda musíme dát právě takhle dvě rajčata, který teďko, počkej, to je mixér, já myslím, že to je mixér, on to je takovýhle hrnec obří. A teďko jsme v podstatě teda udělali takovouhle polívku a tu polívku mu takhle odtáhneme sem, aby se týpek konečně mohl najíst. Jak to spolknu? Co to sakra jako bylo? No, to bylo mega divný. Jsme máme teda 5 dolarů a už teda konečně můžeme získat nějaký teda upgrade. Koukám, že tady to docela jako vypadá zajímavě. A zároveň teda, jo, můžeme si upgradeovat to, že teda můžeme v podstatě za 5 dolarů mít teda dvojitou kapacitu, takže můžeme konečně dvě rajčata najednou vlastně si takhle brát. Parádička, v tom případě teda můžeme udělat rovnou takhle ty dvě věci. Lidi, jak velká karma je to, že zase mi tady dá jako někdo volal, že mi někdo něco přivez, nějaká pošta. Bože, hrozí, já má dneska vůbec lidi nestíhám. Tak či tak, ale dneska teda pojďme teda dát tady ty dvě rajčata tady do tohohle, aby jsme teda konečně udělali nějakou tu polívku. Já už si tady na to rovnou počkám. Šapnem polívku, teda pokud mi to teda jako ta hra dovolí, protože mi přijde a až teďko můžu konečně sebrat tu polívku a dáme to tady tomu týpkovi. Mě by mega zajímalo, jestli v podstatě budu moc dělat i nějaký jiný věci, protože zatím teda děláme furt neustále pokrmy jenom z těch rajčat. Tak jako pevně doufám v to, že se mi do budoucna se mi to tady nějak jako upgradeuje, protože jestli se mi to neupgradeuje a budu furt neustále dělat nějaký věci z rajčat, tak to bude pěkně otravný. Takže tak já jdu teda udělat další polívku a počkám si teda na to, nech se mi teda vytvoří, jenom koukám, by the way, že potom stejně můžeme otevřít nějaký další jako hrnce, abychom to samozřejmě měli jako víc automatičtější, že jenom tam odnesem věci a prostě automaticky se začne dělat. Takže myslím si, že se mi to začíná docela líbit, ale počkejte, máme 10 dolarů, protože já jsem koukal, že tady za 10 dolarů si možná asi můžeme nějakýho kámoše koupit, takže já si asi koupím tohohle asistenta, který v podstatě mi tady bude pomáhat právě jako dělat nějaký ty polívky a podobně. Hele, já si vezmu ty rajčata, ty dáme rovnou teda sem a rovnou teda týpek koukám, že mi sem teda bude na, zároveň teda dávat nějaký ty další rajčata, jo, což je docela dobrý, protože v podstatě on mi to rovnou nakrájí. A ještě lepší by bylo, kdyby mi to rovnou teda odvezl i sem nahoru, jo, koukám, že mi to i odveze, no tak to je mega nice, že v podstatě teďko v tuto chvíli děláme dva lidi, dva tyhle ty kuchaři, děláme polívku, což je mega dobrý. V tom případě za 5 dolarů si asi toho moc teďko zatím neupgradeuju, co? Protože já teďka to koukám, tady teda koukám, jsou hlavně věci teda za reklamu, což je dost na prd. Tady toho týpka nechám teda pracovat, ať si hezky pracuje. A ještě jsem se chtěl podívat, tady unlock new table za 75 dolarů můžeme koupit nový stůl a tam asi nejspíš budeme dělat nové věci, nějaký nový jako jídla. Já trošku jako doufám v to, že jako ano, protože jestli nebudeme dělat nový jídla, tak budu pěkně naštvaný. Ale jakože uvidíme, já jsem mega zvědavý, jak to teda opadne, protože hlavní je, že teda máme konečně nějakého asistenta, který mi tady právě pomáhá v nějakém vaření, protože, sorry, je to daleko lepší, jo, když na to máte teda jako někoho dalšího takhle. Takže já samozřejmě vezmu rovnou další polívku a rovnou teda můžu hodit teda sem a máme teda rovnou i dalšího zase zákazníka hezky vyřešený, jo. Hire helper, no však já už helpera jednoho mám, ale dalšího helpera můžu si samozřejmě sebrat zase až za reklamy, což ne, že ne. Ale to mě docela dost štve, jako jo, že jde jenom za reklamu. Třeba se mi ta reklama samozřejmě nespustí. Že ne, já jsem dal upgrade, to jsem nechtěl. Ale nevadí, hele, dal jsem teda mu speed, aspoň teda jako bude rychlejší, takže za to bude jako daleko lepší, doufám. No nicméně, máme teda 10 dolarů, protože já přemýšlím nad tím, co jako reálně teďko budeme dělat. Já to asi vidím teda na to, že samozřejmě si vezmeme tady ty další dvě rajčata, nakrájíme je zase a uděláme teda rovnou další polívku. Nebo připravíme to prostě pro dalšího zákazníka. A vidím to teda na to, že bychom teda potom teda měli 20 dolarů. A v tom případě, když si budeme mít 20
$20, tak bych to možná viděl na to, že bychom tady mohli něco koupit. Já teda furt ještě nevím teda, co koupíme konkrétně, ale uvidíme. Hele, počkej, šup, vem si tu polívku na. Za $20 můžu koupit teda dalšího hosta. Zatím teda další host se mi teda moc jako nevyplatí, takže já to spíš vidím na to, že bychom teda se asi upgradeovali, protože to by bylo možná jako lepší. A nebo spíš upgradeu toho mýho kamaráda, jo. Hele, za speed nebo cut dáme. Ještě možná si našetřím teda ještě jakoby v podstatě těch $5 a možná mu koupím to, že může teda mít daleko víc těch rajčat. Už jen z toho důvodu, že prostě aspoň to teda bude dělat daleko rychlejc a jo, bude to prostě lepší, věřím tomu. Bude to v podstatě v tom stylu, jakože teďko jako já, jo. V podstatě já to tady teda můžu dělat jako píše automaticky dvě na jednou. On teda taky bude dělat dvě na jednou, takže aspoň teda ty polívky zase pojedou rychlejc. Musím se přiznat, že zatím tenhle ten jakoby v pozovkách simulátor kuchaře se mi mega líbí, protože jako furt se neustále jako to, jak to říct, zlepšuje, vylepšuje. Vypadá to dobře. Teďko v tuhle chvíli už máme teda $30, takže já bych to teda viděl na to, že teda tomu týpkovi teda já teda dám ty dvě rajčata, aby teda měl, takže hele, šup. Takže už můžeš mít teda konečně dvě rajčata. Ty se zdravé, jestli teda opravdu ty dvě rajčata, jo, ale už si je sebral, fakt, že jo. Tak to je super, tím pádem, jako to je paráda, ale bude ten další cutting board si můžu koupit nebo ne, to všechno za reklamu. Já mám především nad tím, že asi si tyjo, ty reklamy zapnu, jenom kvůli tomu, aby se mi tyhle ty dvě věci odemkly a zároveň abychom teda měli dalšího asistenta, protože čím víc asistentů, tím to pojede všechno. To rychlejc a tím budeme vydělávat daleko více peněz. Takže to asi tak jako vidím. Zapnul jsem si teda reklamy, takže v podstatě začneme asi tím, že si koupím tady tohohle nového asistenta, teda samozřejmě, pokud to půjde. Skvělý, máme teda druhýho asistenta a třetí asistent je za $100. To už je docela drahý. Ale hlavní je, že konečně máme teda druhýho asistenta a vidím to rovnou na to, že si asi upgradeu i tohoto, abych teda měl teda více kapacity, jako by těch rajčat mohli brát daleko více, že aby měli tři, jo. No, tak chvíli by teda prý měli být schopný už konečně tahat tři rajčata. Takže já jsem mega zvědavý, jestli to teda půjde. Ale raz, dva, tři, jo, tři rajčata nice. Tak to je paráda, protože za chviličku tím pádem bych měl být asi schopný, abych koupil právě teda další stůl, aby jsme začali jako dělat i tady další stůly. Jako, rozumíme si, prostě budeme mít na to mít kapacitu. To je mega super, hej, ta hra mě mega baví, jako já má fakt zírám. No, vidím to na to, že bych si teda asi odemknul teda další ty rajčata, odkud je můžeme brát ten mrazák a zároveň i ten další cutting board, abych aspoň i já třeba mohl něco dělat. Takže asi to odemknu za tu reklamu zase, bohužel, tady všechno je za reklamu, no co se dá dělat. Skvělý, aby dvě věci mám teda odemknutý, takže konečně můžeme dělat i něco i my, protože jako ne, že ne, jo, doposavat jsem tady teď jako jenom stál a koukal na reklamy, takže konečně můžu dělat i něco já sám. A jak tak koukám, já mám teda jako jenom dvě rajčata odemknutý, což je docela trošičku problém, takže bychom možná za chviličku to viděl, asi viděl bych to asi na to, že bych teda asi odemknul další ten hrnec, jo. A teď můžeme samozřejmě něco dělat. A hlavně si odemkneme i samozřejmě to, že můžeme teda mít právě víc těch rajčat za sebou. Aby jsme měli teda tři rajčata. Aby jsme samozřejmě jako nebyli pozadu za těma mýma asistentama. To samozřejmě nechci, že jo. No ale takže vidím to teda na druhý hrnec, aby teda nemusel tady nikdo čekat, jo. Hele, takže jestli chcete, tak můžete vždycky používat i druhý hrnec. Takže mělo by to být kostat už jako tak jako špatný, chápem se. A já mám $20, takže bych se za $20 asi odemknul další tady do týpka. Proč ne? Takže máme teďko tady teda dva zákazníky, který chtějí furt neustále teda rajčatovou polívku, jo. Hele, úplně žádný problém. Mám tady tyho týpky, který prostě úplně to tady na pohodu to tady zvládají, hele. Já už ani nemusím nic dělat. Jakož mám teda teďko $5 a vůbec teďko rád nevím, co s těma peněz mám. Tak bych to viděl na to, že bychom možná asi upgradeovali právě to sekání. To jsme zatím teda ještě neupgradeovali pro všechny. Takže snad já doufám, že to teďko nebude trvat tak dlouho a bude to se teda jako daleko lepší. Jak bude teďko koukám, že vy tady dokonce už děláte i ty polívky najednou, to je šílený. A jako je to fakt hustý. Teda musím se přiznat, nečekal bych nikdy, že takhle. O, mám dvě polívky za sebou hustý. Nečekal bych, že to budu moc dělat takhle všechno takhle rychle, jo. Takže fakt jako paráda. Tady máš kámo, prosím tě polívku, tady tenhle ten má. Taky polívku, ještě potřebuji někomu dát polívku. Dobrý, ale už jsem to tady hezky odevzdal všechno a rovnou si vezmu hezky i peníze. Za $20, co můžeme koupit dalšího? Má tady mám teda samý jenom upgrade, takže já přemýšlím nad tím, jestli fakt vezmu upgrade, anebo jestli vezmu nějakou věc, jakože třeba ten další stůl, anebo toho asistenta dalšího koupím. Já nevím. Tak asi to vidím na to, že asi já sám sebe upgradeovat nebudu, ale upgradeujeme samozřejmě speed. Další speed můžu koupit za reklamu. Nice. Takže teďko ty moji asistenti by měli být mega rychlí. Jako všimněte si na to, ty krásy docela jako běhají docela rychle. Mně přijde, že jsou jako na úrovni mě samotného. Takže to se mi mega líbí, protože na jednu stranu aspoň teda jako konečně to bude daleko rychlejší v tom, že jako tady budou prostě aspoň pobíhat a nebudou se loudat. Já tady aspoň můžu mít takhle furt neustále ty polívky, takže aspoň teda jako budu takhle kasírovat a
tahat polívky, to je to nejjednodušší, co můžu dělat jako v podstatě. No a za 20 dolarů bych to viděl možná na to, že bych asi se znova upgradeoval u těch asistentů právě to, že můžou teda sekat daleko rychleji. Takže pojďme to upgradeovat. Čekal jsem, že třetí upgrade bude samozřejmě za reklamu. Takže teďko by to jejich sekání měl být ještě enormně rychlejší. Skvěle, jsem zdravý. Týpek sem přijde a raz, raz, raz a je to hotový. OK, tak to je fakt mega rychlý. No a viděl bych to teďko tím pádem na to, že nebudu asi upgradeovat už teďko nadále, ale místo toho si asi kejí odemkneme nový stůl a tam jsem mega zvědavý na to, jestli v podstatě tam budeme mít jakoby nějaký nový věci, nějaký nový jídla, protože jestli jo, tak to bude super, já budu mega nadšenej. O, paráda, hele, nové recepty, už se mi odemknul konečně nový stůl, nebo teda, že můžeme koupit nový stůl, takže koupíme to a uvidíme, co se tady dole. O, počkej, fakt, že jo? Počkej, tady máme lilek, máme tady rajče a máme tady i okurku. To je cuketa. No a vlastně tyhle ty tři věci, když dáme dohromady, tak vlastně v podstatě můžeme udělat ratatouille, to je francouzský jídlo, kdybyste by the way nevěděli. Vlastně i tohleto jídlo se dělá právě v tom filmu animovaném Ratatouille. Což je docela hodně zajímavý. Nicméně já jsem přemýšlel tím, jakože v podstatě my si to musíme tady všechno taky nově odemknout, tak ho chápu to dobře. Což je docela dost napr, dokonce tady můžeme dělat i nějakou citronovou šťávu, to je dobrý. No dobře, hele, všechno je to teda koukám za reklamu, což je teda dost jako dost napr, ale co se dá dělat, já to vidím na to, že teda všechno odemknem a jo, vrhneme se do toho. Hele, mám teda citron, takže ten citron já vezmu, dáme ho tady samozřejmě do toho odle odšťavňovače. Počkej, proč to nejde? Jo, aha, já ten citron musím nejdřív nakrájet. Já jsem měl legraci, no, dobře, reklama, no. Dobře, takže citron teda nakrájíme, úplně totálně nejvíc na pohodu, teďko na půl. Však máme takový vozejček teďko s tím citronem, ježiš, to je top. A teď uděláme teda citronádu, jo, takže on teda na tom takhle bude krásně skákat a máme teda citronádu, kterou teda vezmeme a dáme to nějakým tomu týpkovi nahoře. Žádný problém, hele, šup, tady máš kámo citronádu, vem si a jo, easy. Oh, kámo, takových peněz. OK, tak to jsem třeba rád. Čekal lidi, já mám stováka za jednu danou věc, no tak to je mega hustý, díky bohu za tyhle ty prachy, protože díky tomu já si můžu rovnou koupit novýho asistenta, i když já se mrknu, jestli toho asistenta právě nemůžeme koupit i tady, jo hele, to je přímo asistent přímo jenom pro tu lokaci, no a samozřejmě za reklamu, takže ano, jdu to brát. Skvělé, že první asistent je doma a vlastně ten asistent je zase úplně totálně mega pomalej, takže co se dá v tuto chvíli dělat. Nicméně já teda musím ale odemknout další teda věci, jako konkrétně na tohoto rajče, musím odemknout i tu cuketu a pak teda můžeme teda dělat i to ratatouille, ale teda nechápu, proč ten asistent šel teda úplně totálně jako doleva, no nevím, je to divný. Skvělý, takže máme i rajčata, ale jak tak koukám, tak teda krásně tu cuketu. Tak to je za 20 dolarů. Dokonce i tady to sekání je taky na 20 dolarů. To je strašný, tak jako bohužel musím investovat peníze. Investujeme prachy teda i tady do těch 20, do toho do cukety a zároveň teda musím investovat i právě tady do tohohle lilku. Kámo, týpek si prostě otáhnul rajče ještě z té jiný lokace, jo, aby měl ne. Nicméně, my teda máme teda dostatek snad peněz a já teda rovnou odemknu asi nejspíš rovnou i na těch 40 dolarů. To je ten hrnec další, když už to máme prostě připravený, že jo. No, takže se do toho vrhneme. Rovnou i za reklamu odemknu asi dalšího týpka. A když vlastně v tuto chvíli zatím jsme neudělali ani jedno ratatouille a ani tady ten jeden asistent to zatím taky neudělali, tak co si budeme, je to taky docela naprt, ale hele, já věřím tomu, že to pak nějak jakože zvládneme, že to bude v pohodě. Počkej, bady, můžu vzít i víc těch, můžu vzít, nice, dva citrony. Citrony jakhle hezky krásně teda jako nakrájíme a rovnou teda uděláme teda dvě limonády, tím pádem bych mohl mít potom teda 200 dolarů, což by bylo hodně mega dobrý. Takže v podstatě já to vidím asi tak, že teďko já se tady budu starat hezky o tyhle ty limonády a vlastně můj asistent se budou starat právě o nějaký ty zákazníky ohledně nějakých jiných pokrmů, jo. Takže počkej, vlastně můžu teďko zajít vedle a tam sebrat peníze vlastně z těch rajčat. To bych asi měl co. Skvělý, jakož mám teda 200 dolarů, tak já bych to teda viděl na to, že si asi trošičku něco upgradeujeme. Asi upgradeuju teda našeho asistenta, protože ten je strašně mega pomalej. Potřebujeme teda mu samozřejmě zvýšit teda toho jeho carry, takže doufám, že teda ano, můžu už teda mít dvě věci najednou a zároveň za reklamu tři věci. A za 140 dolarů si teda koupíme teda tyhle ty věci, co jsou tady vedle, ty kráso. Dobrý, hele, ale koukám, že za 125, no. Já budu potřebovat další peníze, to je docela nějaký napr. Hele, hlavní je, že ten týpek už konečně může teda jako tahat více věcí, jo. Díky bohu za to. A já mu teda asi v tom očko pomůžu. Já tady vezmu právě tu cuketu. Tu cuketu mu rovnou takhle rovnou takhle nakrájem, takže nádhera, cuketa nakrájená. A rovnou teda uděláme asi první ratatouille. Teda ne, že ne, jo, ale z toho ratatouille tak málo peněz, to je docela jako, že zírám, že máme tak málo peněz. Má asi 20, že jsem dostal z toho ratatouille, teda oproti tomu jako je. Yeah.
těch peněz tady. Jako oproti tomu, co dostáváme právě z té limonády, tak teda jako z Ratatouille dostáváme úplně totálně mizerný prachy. Teda to se fakt přiznám, to je fakt šílený. No a hlavně je, že tady asistenti tady dole, úplně dole, hned na začátku, co jsme byli, tak tady ty opět jede, tady to šlape, ty tam pracujou jak svin. No a já to vidím a to teda, že asi koupíme teda nějaký další asi věci, abychom teda měli na toho asistenta, nebo jak to teda pořešíme, no. Upgradeu mu teda asi nejspíš teda speed. A i za reklamu to teda rovnou upgradeu. Potřebuji vydělat pořádný peníze, tak začínám dělat limonády, lidi, jo. Jako fakt na féra, prostě potřebuju pořádně vydělávat prachy, tak doufám, že se mi to jako podaří skrze tady tohleto. Chtěl bych koupit právě dalšího asistenta, aby to tady teda trošičku daleko více odsejpalo, jo, protože si všimněte, že prostě sice ano, jo, tady týpek dělá, jeden dělá Ratatouille, jo, a jako zvládá to, ale chtělo by to teda dalšího, přece jenom díky tomu, že budu mít dalšího, tak samozřejmě budeme vydělávat více peněz, no a bude to prostě jednodušší, všechno to bude rychlejší, takže hele, kupuju dalšího asistenta, třetího asistenta za free, za reklamu ho beru, takže skvělý lidi, máme teda tři asistenty tady v té lokaci, což je mega, mega dobrý, já jsem fakt jakože nadšenej, tím pádem teďko by teda tady ta produkce těch ratatujů měla být mega, mega rychlá, tak doufám, že to dopadne dobře, ty krásy, jako hele, fakt čumím, že teďko že jsem mohl být prostě dalšího asistenta za free, to je jako paráda. Hele, já jim rovnou pomůžu, uděláme takhle tohoto jednoduchého Ratatouille, vezmu si rovnou další prachy. A já bych to možná viděl asi na to, že tady bychom to možná lidi mohli dneska ukončit, jakože dostali jsme se docela daleko, máme to docela dost jakože upgradeovaný, takže pokud byste chtěli, abych udělal pokračování, kde se teda koukneme do dalších lokací, kde budeme mít další zase tyhle ty jídla jiný, doufám teda, tak jo, hoďte like a napište mi to ještě do komentářů, protože ta hra mě mega baví. Takže uvidíme se ještě někdy příště a zatím se mějte. Čus.